Teď se nacházíme v jednom z porodních pokojů, zde vlastně maminka tráví celou tu první dobu porodní, včetně vlastního porodu, plus 2 hodiny po porodu s miminkem. Máme tady maminku, která už rodí po třetí, takže určité zkušenosti s porodem má. Má kontrakce zhruba po těch 5 minutách, plodová voda ještě zachovalá, a protože udává tlaky na konečník, tak je potřeba tu maminku vyšetřit, jestli už ten porod není v takové fázi, že bychom mamince případně nabídli dirupci vakublán, anebo zjistíme třeba, jestli plodová voda už během pobytu ve sprše při hydroterapii neodtekla. Takže já si teď vezmu rukavice a maminku půjdu vaginálně vyšetřit. Určitě je to jako 100% lepší, než to bylo minulé, je to takový příjemný tady už teď. I to prostředí. Během té první doby porodní se natáčí kardiotokograf, tady vidíte přístroj, který nám zaznamenává děložní kontrakce plus srdeční frekvenci miminka. Tento přístroj se natáčí, nebo tento monitor se natáčí každé 2 hodiny, pokud je všechno fyziologické, a každých 15 minut v té první době porodní se poslouchají srdeční ozvy. Normální srdeční frekvence toho miminka je zhruba 110 až 150 tepů za minutu. Pokud se v průběhu porodu vyskytne nějaká nesrovnalost, tak samozřejmě ozvy posloucháme častěji, anebo se i častěji maminka monitoruje. V průběhu té první doby porodní samozřejmě žena nemusí ležet na lůžku, může, nebo doporučuje se dokonce i pohyb, to znamená, že může chodit po této místnosti, aromaterapii používáme, hydroterapii, balony může si vzít do sprchy, nebo tam může stát, klečet, co jí v podstatě vyhovuje. Pokud používáme aromaterapii, instruujeme i partnera, máme tady speciální biooleje, které v průběhu toho porodu používáme. Samozřejmě v průběhu té první doby porodní každá porodní asistentka se klientce představí a prodiskutuje s ní vlastně její představu o porodu, pokud nemá porodní plán. Domlouváme se s ní už předem o tom, jestli ten porod chce nechat samozřejmě úplně bez medikací, nebo pokud by bylo něco nutného v průběhu porodu přidat, tak jestli s tím souhlasí. Všechny výkony, které se provádí během toho té první či druhé doby porodní, jsou vždy se souhlasem klientky. To znamená, ať už se dává nálev, ať už se provádí případně dirupce vakubla, nebo se podávají nějaké léky v průběhu porodu, včetně epidurální anestezie, vždy se souhlasem té klientky. Co se týče potom vlastního porodu, tak maminka rodí na tomhletom polohovacím lůžku, které se dá spolohovat do různých poloh, které ta klientka preferuje, ať je to poloha na boku, sedě, kleče, případně samozřejmě můžeme rodit i ve stole. Po tom vlastním porodu každá maminka, pokud je všechno v pořádku, dostává maminko na bříško, kde se nechává 5-10 minut, záleží na tom, jak rodiče chtějí, jak probíhá adaptace toho miminka. Pokud žena bude chtít, může si napojit přímo hned po porodu, pokud má miminko na bříšku, pokud nechce hned, nebo ne každý novorozenec samozřejmě má potřebu hnecání, tak se kojí podle potřeby toho dítěte. První ošetření toho novorozence můžeme provádět buď na bříšku maminky, nebo se provádí tady vedle na přebalovacím pultu, takže vidíte, že to miminko se nikam neodnáší, je pořád v kontaktu s rodiči. Pokud tatínek chce, může fotit, točit na videokameru, záleží samozřejmě na něm. Miminko, pokud je v pořádku, tak lékař prohlíží až 2 hodiny po porodu, takže opravdu rodiče mají čas s tím miminkem být sami, nikdo je neruší, a pokud je všechno v pořádku, tak opravdu ten pediatr přichází až ty 2 hodiny po porodu, kdy se miminko i zároveň koupe. Pouze v patologických stavech, kdy vyžadují opravdu akutní zásah pediatrů, to miminko se přenáší vedle na novorozenecký box, třeba případně třeba k resuscitaci, ale jinak ne, jinak to miminko je pořád s maminkou. No a teďka přijde ten konec a teď se podíváme, jestli miminko, když se rodilo, jestli nám tam nedělalo nějaké větší porodní poranění, takže zvenku to vypadá, je to všechno naprosto v pohodě, pochvěrádné poranění není, děložní čípek se nám krásně formuje, krvácení je minimální, takže není tam co zašívat a bylo by vhodné, abyste
abyste pěkně rehabilitovala, abyste ty svaly pánevního dna upravili a dostali zase mladiství charakter.